Dobrý den, mé jméno je Tomáš Pojermaňský, jsem z Vysokého učení technického v Brně a v této prezentaci bych vám rád řekl pár věcí o implementaci CGN, což je nadprovozovaný v operátorských sítích. Je to taková trošku zvláštní situace, protože připadám si jak prodejce rakvy na semináři o léku, který má vyléčit všechny nemoci světa. Takže jsme v takové jako trošku zvláštní situaci, kdy na jedné straně se bavíme o IPv6 a současně se řešíme nějaké věci stran technologie, která podle jistých představ už měla být dávno mrtva. Co je CGN? CGN je NAT, který se v zásadě nijak výrazně neliší od krabičky, kterou máte doma, přes kterou jste připojeni k internetu, s tím rozdílem, že je provozován ve výrazně větším prostředí a na velké míře. Co je smyslem CGN, to znamená Carrier Grade NATu, nic jiného než efektivnější využití veřejného adresového IPv4 prostoru a to tak, že každá IPv4 adresa je sdílena mezi více koncových zákazníků. Těch důvodů, proč implementovat CGN do sítě, příliš mnoho nenajdete. Zpravidla se dostanete do situace, kdy CGN musíte implementovat z jednoho prostého důvodu, protože vám nic jiného nezbývá. Jak jsme si tady před chvilkou řekli, IPv6 stále ještě není majoritním protokolem na internetu. To znamená v praxi, pokud vy máte, dali jste si to úsilí a zavedli jste IPv6 do své sítě a řekněme, že všichni klienti mají přístup k internetu prostřednictvím IPv6, nic vám to neřeší v podstatě z hlediska přístupu do IPv4 světa. A je celkem jedno, jestli už ty koncové adresy na těch klientech budou potom čtyřkové, anebo použijete nějaký přechodový mechanismus typu NAT 64, kde v podstatě ten NAT zase máte zaklety ve velmi podobné podobě jako v tom čtyřkovém světě. Vzhledem k tomu, jak to vypadá s vývojem IPv4, IPv6, tak lze počítat, že nějakou dobu se bez téhle technologie ještě neobejdeme. Pojďme si stručně projít, co jsou nějaké přednosti, či spíše zápory na tu, protože je to technologie, která spíše sebou nese, vnáší do té sítě nějaké další problémy. Prvořadě, na rozdíl od běžných síťových zařízení, které jste zvykli používat, například routery, kde vás prvořadě zajímá nějaká propustnost, packet rate, bit rate, kterou ten router přenese, tak tady vám přibývají další parametry, které plynou z toho, že NAT je stavové zařízení. Pro každou běžící session si ten NAT musí někde v paměti uchovat stav, jak provedl překlad IP adres. A to samozřejmě zvyšuje nároky na to samotné zařízení a samozřejmě zase i na spolehlivost toho samotného zařízení. V okamžiku, kdy vám někdo začne generovat spoustu session, například vlivem nějakého DDoS útoku, tak to zařízení se nějakým způsobem pro tohle musí zařídit. To, co známe všichni už z těch domácích krabiček, je nějaké narušení principu end-to-end connectivity, kde vy z podstaty věci nejste schopni adresovat zařízení schovaná za tím NATem. To znamená, ta komunikace vždycky musí být iniciována zařízení, které je za NATem a musí probíhat na nějakou veřejnou adresu. Takže všichni ti gamesníci, ti, co mají doma IP kamery a tak dále, jsou pak v tomhle nešťastní. Další velmi nepříjemnou vlastností je takzvaný fate sharing, nevím, jaký je přesný ekvivalent do češtiny, je to sdílení osudu. Zase je to zařízení, které jednak tím, že ukládá nějaké stavové informace, tak vám může přenést nějaký problém z jedné fungující IP adresy na druhou a druhý problém, který bývá mnohem častější, tím, že sdílíte jednu IP adresu mezi více koncových uživatelů, tak v okamžiku, kdy se ta IP adresa dostane například do nějakých blacklistů, blokovacích databází, tak mají smůlu všichni, co jsou schovaní za tou stejnou IP adresou nebo za příslušným blokem IP adres. Že NAT představuje single point of failure, o tom se pobavíme ještě dál a samozřejmě s tím, že provádíte nějakou další úroveň překladu adres, máte zase více informací v síti, které musíte nějakým způsobem zpracovat na různých logovacích systémech, zejména s ohledem na data retention a tak dále. Samozřejmě v praxi se často setkáme, že ten NAT je implementovaný i z nějakých pozitivních důvodů. Nechávám v tuto chvíli stranou nějaké enterprise sítě, kde ten NAT se používá v zásadě v trošku jiném režimu. Bavíme se teď v zásadě ryze operátorských sítí.
Co vám NAT řeší i hned, je nedostatek IP adres. To znamená, to, co už jsem říkal, i když máte IPv6, stále potřebujete nějakým způsobem se dostat do čtyřkového světa a to je řešení, které vám tenhle problém řeší i hned, bez zbytku. No a samozřejmě, co zajímá spoustu manažerů a ředitelů a tak dále, je příležitost k navýšení výnosu. Setkávám se v praxi, že někteří operátoři seberou uživatelům veřejné adresy, které doposud přidělovali, začnou uživatelům přidělovat adresy, které jsou právě za NATem. No a samozřejmě, pokud někdo chce tu veřejnou adresu, tak je zkásnou, řekněme, 30 korun nebo takové nějaké podobné číslo. Telefonika, tuším, chce za veřejnou IPv4 adresu 100. Takže když si to potom spočítáte a vyjdete z toho, že nějaká cena IP adresy na trhu se pohybuje kolem $10, jo, tak to je v podstatě něco, co máte za pár měsíců zpátky a z pohledu těchto lidí ten efekt je naprosto zřejmý. Nehledě k tomu, že v okamžiku, kdy naimplementujete CGN do sítě, uvolní se vám nějaké současné čtyřkové adresy, které zase můžete vhodným způsobem zpeněžit, ať už je pronajmout, prodat a tak dále, protože trh s IPv4 adresami stále roste. Jakým způsobem nějak rozumně implementovat CGN do sítě? Samozřejmě CGN je poměrně komplikované a drahé zařízení, takže budete se snažit tímto zařízením prohnat co největší množství provozu a budete se ho snažit provozovat v té síti v co nejmenším množství instancí. Takový typický scénář je, kdy máme připojenou domácí síť, kde se realizuje jedna vrstva na tu, to je ta domácí krabička, a potom typicky na výstupu až někde mimo tu síť operátora je realizována další vrstva překladu. Typicky, tak jak jsem to měl možnost vidět, ty implementace, je to děláno tak, že potom těm zařízením, co jsou v té domácí síti, co připojou ty domácí sítě, se nastaví jeden typ IP adres a současně pro nějaké služby nebo pro ty uživatele, kteří chcou veřejnou IP adresu, se ponechá možnost veřejné adresy s tím, že oba ty typy adres se provozují v rámci jedné sítě. A tady potom vidíme, jak probíhá ten překlad přes dvě úrovně, tady tohle modrou čárou a tady tohle zelenou. Samozřejmě ty pakety zůstávají netknuté, protože není důvod na veřejné adresy nějak překládat. Nicméně, tohle má jedno velmi pěkné i nepěkné úskaly. Umístění toho NATu na hranici sítě má jednu obrovskou výhodu, že část trafiku, která je uvnitř sítě, vy nemusíte natovat. Čímž si můžete ušetřit nemálé množství zdrojů, zejména pokud se dohodnete s nějakým jedním největším content providerů, který vám přímo dokáže umístit do vaší sítě servery, které servírují obsah přímo od něch, takže vy ušetříte klidně i 1/3 provozu tady přímo na to, pokud jste poměrně velký operátor. Má to ovšem jedno velké úskaly. V okamžiku, kdy to provozujete takto kombinovaném režimu, a to si myslím je to největší svinstvo, které s tím NATem lze zažít, je to, že vy tady nasekáte nějaké desítkové adresy, což jsou privátní adresy, a najednou ten zákazník, který si od vás koupil veřejnou adresu, začne na té adrese provozovat server, a současně ten server slouží jako nějaká gateway do nějaké firemní sítě, kde použije stejný adresový rozsah, který vy jste použili pro adresaci té své sítě. Tím pádem dojde ke konfliktu IP adres a důsledek to má ten, že samozřejmě všichni ti klienti směrem ven fungují bez problémů, to z principu funguje dobře, ale všichni klienti u vás, kteří se potkali s tím adresovým prostorem, který vy máte na tom vnějším rozhraní, najednou se nedostanou na tyhle služby. A vzhledem k tomu, že to je často nějaká firma horní dolní s nepříliš navštěvovaným webem, tak vy to zjistíte až po čase. Vy to až postupem času zjistíte, že aha, někteří zákazníci se nedostanou na web ten a ten. Jenže, co teď s tím? Vy už to máte tu si nějak nakonfigurovanou, vymyšlenou a teď kdo má uhnout, že jo? Tady vy to máte nějak rozhozené, no tak můžete změnit IP adresu, ale tak nemůžete vědět, že jo, jestli zase nějaký jiný zákazník ji nepoužije někde jinde,
Tady na tohle části vy absolutně nemáte kontrolu. Ten zákazník může ve své vnitřní síti použít jakékoliv privátní adresy a vy mu v podstatě do toho nemáte co kecat. A on asi nebude příliš nakloněn tomu, aby přeadresoval svou vnitřní síť. To si raději najde jiného poskytovatele. Takže jste v poměrně velmi nepříjemné situaci. Jedním z možných řešení, jak tohle obejít, je, že vy veškerý ten provoz té vaší natované sítě naženete do jednoho společného centra. To můžete udělat nějakýma VRFkama, L3 VPNky a tak dále, což není úplně jednoduchá záležitost, zejména pokud uvážíme, že tady v téhle části sítě se používají zpravidla poměrně jednoduchá, levná zařízení, které tuhle funkcionalitu nemají. Ale jisté řešení to je, to znamená, vy ten provoz svedete do jednoho místa a veškerý provoz, ať už jde kamkoliv, i na ty vaše privátní adresy, vždycky přenatujete tím vaším zařízením. Tím pádem přicházíte o tu možnost toho bypassu, jak jsme si ukázali předem, ale v zásadě to nějakým způsobem ten problém řeší. Druhá možnost je použít trošku inteligentnější adresaci a to bych prosil, pokud si z dnešního dne vůbec nic nezapamatujete, tak tohle si prosím zapamatujte. To je podle mě minimálně z mé prezentace to nejdůležitější, ta nejdůležitější informace, která tady může zaznít pro adresaci sítě, kde používáte CGN, vždycky použít tady tenhle adresový rozsah. Je to záměrně vyčleněný adresový rozsah zhruba před 4 lety tuším, takže je poměrně nový a v těch různých dokumentacích jej zpravidla ani nenajdete, který právě má zamezit tomu problému, který jsem popisoval, to znamená, aby nevznikla kolize adresových prostorů mezi tím, co uživatelé používají za sebou a to, co používáte vy v síti. Tak, vyřešili jsme nějakým způsobem adresaci v rámci sítě a teď přicházíme k další lahůdce, kterou představuje zálohované řešení. Síť každého většího operátora je celkem přirozeně zálohovaná hnedka do několika směrů a zde začínáme narážet na problém. Internet jako takový je z podstaty věci asymetrický. To znamená, že zejména u větších operátorů je naprosto běžné, že pakety odcházejí jedním směrem a vracejí se nějakým jiným směrovačem. Takhle prostě funguje internet, byť máte nějakou snahu ty pakety honit tam i zpátky stejným routerem, tak nevždy se vám to musí povést, je to dáno nějakou routovací politikou. Za normálních okolností vás tohle netrápí, protože tahle zařízení nejsou nijak stavováno, tak ty ten paket prostě přepošlou a je to vyřešené. V případě, že na té hranici začnete provádět natování, tak máte nemalý problém. Protože v tomhle okamžiku vy přepíšete porty a adresy paketu, který posíláte do světa a ten paket se vám vrátí jinou cestou, jenže tenhle druhý router, druhý NAT, nemá nejmenší tušení, jakým způsobem byl ten překlad proveden na tom prvním NATu. Takže co s tím? Jo. První takové přímočaré řešení, no tak výborně, tak ty dva NATy zesynchronizujeme, budou si vyměňovat ty stavové informace mezi sebou a bude to vyřešený. V okamžiku, kdy tady vytvořím nějaký stav, jak jsem s popisem toho, jak jsem prováděl ten překlad, tak ho hnedka přenesu na ten druhý NAT a ten to bude vědět a tím pádem mi to může vrátit do té sítě správně. Jenže, pokud si představíte, že tady je třeba nějaký poskytovatel obsahu, který je hnedka třeba za kouskem patchcordu, že jo, připojený ve stejném datacentru, tak ta odpověď zpátky vám klidně dorazí v čase menším než nějaká 1 milisekunda. A čím se dostáváte do pěkně problematické situace, abyste to stihli zasynchronizovat dostatečně rychle. Navíc přenos těch synchronizačních informací není řešen zpravidla čistě jenom v hardwareu těch zařízení. Musí to přejít přes nějaký software, který to přechroupává, že, protože to je poměrně složitá operace pro hardware, čímž se to zase stává složitější, déle to trvá. To se ovšem ještě nebavíme o situaci, kdy vám záměrně do toho NATu začne někdo útočit, začne vám záměrně vytvářet sessionu za sessionou, což stačí jednoduché spuštění Nmapa nebo nějaká podobná ptákovina a najednou vám tady začne vznikat tisíce nebo miliony nových stavů, které vy musíte rychle přenášet na tu druhou stranu. Takže DDoS jako vyšitý. Pokud se podíváme
nějakých datasheetů výrobců, tak řada z nich tenhle režim provozování Active Standby NATu umožňuje, respektive Active v tomto režimu. Nicméně většina z nich doporučuje dvě věci. Prvořadě, ta zařízení musí být hnedka vedle sebe, ideálně propojeným samostatným propojem vyhrazeným ryze pro přenos těch stavových informací. A druhá věc, v zásadě vždycky to doporučují provozovat v režimu Active Standby. To znamená, jeden z nich je vždycky aktivní a druhý pouze čeká v záloze, až se ten první poláme a ten trafik bude moc převzít ten druhý. Tedy je to naprosto nevhodné, například pokud se snažíte vyřešit nějakou geografickou redundanci, je naprosto nemyslitelné, aby jeden z těch NATů byl, řekněme, v Praze a druhý například v Brně. Druhé řešení, které se takhle nějak nabízí, nepotřebujete k tomu věci typu synchronizaci stavu těch překladových tabulek, je v podstatě dva autonomní NATy, kdy každému z nich přidělíte samostatný adresový prostor. Takže ten paket, když odchází tím prvním NATem, tak se pak přeloží s tou zdrojovou adresou, tady máme něco z té sítě 63, a vy potom vhodnou směrovací politikou zajistíte, že pakety pro tuhle sítě vždycky budou vracet tady na tenhle NAT. Když se tenhle NAT poláme, nic se neděje, pakety začnou putovat tím druhým. Zdrojová adresa těch přeložených paketů bude tady už s tou 64. Zase směrovací politikou máte zajištěno, že pakety do sítě 64 se budou vždycky vracet tady na tohle zařízení. Ale má to jeden nepříjemný důsledek. Tím, že jsme při přechodu od jednoho NATu k druhému, v případě výpadku, začali překládat na jiný adresový rozsah, na jiné adresy, tak vám popadají všechny TCP sessiony, které jsou v průběhu toho navázané. Což zpravidla nevadí, pokud jsou to nějaké Facebooky, YouTube a tak dále, ty se s tím celkem v pohodě srovnají, ale pokud tam máte otevřené SSHčko, Telnet nebo nějakou takovou aplikaci, která si vyžaduje trvalé spojení, tak to prostě spadne a musí se to spojení obnovit. Takže má to své výhody i nevýhody. Obrovskou výhodou tady tohle řešení je, že celkem bez problému jej můžete použít pro geografickou redundanci. To znamená, není v zásadě žádný problém, aby jeden z těch NATů byl, řekněme, v Praze a druhý, jsem zmínil, například v Brně. Celkem bez problému to takhle funguje. Tak. Vyřešili jsme zálohování a znatem nám přibývá další nepříjemnost a tou je shromážďování dat. Týká se to zejména provozovatelů, já teď to přesně nevím z hlavy, ale interně to mám jako provozovatel veřejné telekomunikační sítě, jsme tak to bylo kdysi definováno, kteří mají povinnost ukládat identifikační údaje o provozu. Myslí na to dokonce vyhláška, která byla, to už je v roce 2012 schválena, kde se poprvé právě dostala do té vyhlášky povinnost ukládat i informace o tom, jakým způsobem byl prováděn překlad IP adres. Jak se to řeší technicky? Technicky k tomuto účelu slouží rozšíření, předpokládám, že tady v téhle konfiguraci už jsou to nějaké slušnější boxy, které zpravidla umí exportovat NetFlow informace, které sbíráte na nějakém kolektoru. A právě do NetFlow existují rozšíření, které umožní poznamenat informace o tom, jak byl ten samotný překlad proveden. Takže tady vidíte potom příklad toho exportu, jak tady v tomhle konkrétním případě, na jakou adresu byl proveden překlad, tady vidíme, že cílová adresa byly name servery Google a tady jakým způsobem se provedl překlad portu. Samozřejmě tohle je nepříjemná záležitost z toho pohledu, že zatímco vy v klasickém data retention ukládáte věci podle flow, případně pokud to máte nějak chytře vymyšleno, tak v některých případech ani nemusíte přímo flow ukládat, protože spojíte nějaké informace, já nevím, z rádiu, serveru, MAC adresy dáte dohromady a identitu uživatele a v zásadě jste schopni tomuhle vyhovět, tak tady v tomto případě to takhle není. A vy musíte ukládat informaci v podstatě s každou session, kterou jste navázali. To znamená,
každý jeden DNS dotaz vám vygeneruje někde v databázi typicky dva záznamy, pokud ne víc. Jo? Pokud je tam více poddotazů, které se musí provést, tak v podstatě každý jeden z nich vám vytvoří další dvojici záznamů, protože se typicky odehrává na nových UDP portech. To je samozřejmě problém ve větších sítích skladovat takové množství informací a proto existuje jisté zjednodušení, které umožňuje právě ty NATy instruovat tak, aby jednomu koncovému zákazníkovi přidělil hnedka blok portu, které má příslušný zákazník používat. V praxi to funguje tak, že v okamžiku, kdy vy vytvoříte ze své adresy za CGN první session, tak ten CGN řekne OK, tady přiděluji tobě této IP adrese rovnou celý blok portů a tyhle porty se budou používat pro komunikaci. Tím pádem z tohle vznikne pouze jeden logovací údaj na místo, řekněme, tisíce a vy pracujete tady v tom bloku portu. Samozřejmě pokud vám dojde ten blok portu, alokuje se další a tak dále, ale většinou nějaké stovky nebo tisíce jsou postačující. Takže už se blížíme do finále. Na co je třeba při implementaci CGN tak nějak obecně myslet? Je třeba myslet na to, že to je nějaké nové zařízení v síti, které má trošku jiné charakteristiky výkonu, než jsme zvykli. Jak jsem zmínil, zatímco u routeru jste zvykli uvažovat, já nevím, kolik se tam vejde road, jaká je propustnost, kolik paketů zvládne a tak dále, tak tady vám přibývá nový parametr, kolik relací ten NAT je schopen zvládnout, respektive vypovídá to něco o velikosti paměti, který je schopen alokovat nebo mít k dispozici pro vytvoření právě těch překladů. Z našich měření vychází, pokud to takhle potřebujete nějak nadizajnovat pro svoji síť, tak rámcově nám vychází, že zhruba v průměru 40 relací na jednu IP adresu trvalých spojení. To znamená, pokud máte nad, řekněme, pro 10 000 zákazníků, tak byste měli počítat, že ten NAT musí zvládnout 400 000 souběžných relací. Další pohled, který jsme našli, nemáme to v praxi ověřené příliš, že třeba počítat zhruba ze 120 000 relací zhruba na každý gigabit provozu. Takže to může být další takové měřítko. Na co je třeba velmi intenzivně myslet, je vhodné umístění toho CGN v topologii sítě. Souvisí to s, jak jsme řekli, s adresací, se samotným zálohováním. V okamžiku, kdy se to jednou navrhne, rozmyslí, udělá, tak je zpravidla velmi obtížné s tím designem jakkoliv hnout. To, co jsem zmiňoval, ta nejdůležitější informace z mé prezentace, prefix 164.00/10, který by se měl používat právě pro potřeby implementace tady těchto zařízení. No a poslední věc, kterou musíte zvážit při implementaci CGN, je, jaký je vhodný agregační poměr veřejných adres k těm privátním, vůči těm zákazníkům. V praxi máme ověřené, že celkem bez problémů funguje 1:1000, to znamená, že za jednu veřejnou adresu lze celkem v klidu pověsit 1000 koncových klientů. V nějakých konferencích v Nanurgu a tak dále, co jsme tam sledovali, nějaké výstupy, tak byly tam i ohlasy, že není v zásadě větší problém s agregačním poměrem 1:10 000, ale to jsme zatím neměli možnost nikde vyzkoušet. Takže v okamžiku, kdy uvažujete, máte, řekněme, 10 000 zákazníků a použijete pro natování jedno nebo půl C-čka, tak by v zásadě neměly vzniknout nějaké větší problémy stran běžných poskytovatelů obsahu. Samozřejmě my zhruba s kolegou Matějem Gregrem, vzhledem k tomu, že tady ty věci stran implementace CGN, jsme na to naráželi poměrně často, tím, jak máme možnost být přizváni ke konzultaci k některým designům sítí. Vedlo nás to k tomu, že jsme
tohle sepsali do podoby jakéhosi seriálu, který tuším, že to už bude možná skoro rok, vycházel na Rutu, takže kdo by si chtěl tyhle věci počíst nějak detailněji, může tady na téhle adrese. Tak. Já v tuto chvíli asi děkuji za pozornost a pokud jsou případně nějaké dotazy, rád odpovím. Děkuju. Máme nějaké dotazy? Já bych jenom zkusil připomenout, že to je hezké, jestli zapamatujete 100.64, ale neadresujte tím tu svoji domácí síť, tím to zase rozbíjete. Jasně, ale pak už je jednoduše určitelné, kdo to v podstatě to udělal špatně. Ano, ano. Dobře, tak pokud dotazy nejsou, tak já poprosím potlesk. Poděkujeme.